Hazmat hier. Tak, dáme si večerní čilík. Já si ho teda dám. Takže, máme tu nějaký nový členy posádky. Lekája. Jasný Skaper. Tohle to chtěl mít vysloveně na armoru, takže má to tam. A odemknu sem všechny legacy odměny, takže mají takový lepší animace ty vojslové, ale to stejně moc nevyužiješ. Máme tady Terku Peregnerů, to je jasný, s brokovnicí s Juknukema. A ještě potřebuji udělat dva, ty vole. Igor Golubev? Ty jsi Rusák? No tak to bude Sergej Stokurev. Takže jediný zajímavý, co vám tady můžu ukázat, je ta puška, co dostaneš za odměnu do hrání té legacy kampaně, no, ale má prostě jenom o 5% větší aim a to je všechno, takže... Ale počkej, máme lepší gun. V čem je lepší? Doslova v ničem. To je doslova úplně stejný gun. Takže mám na výběr ze tří různých pistolí, ale Sergej, tak si vem tuhle třeba, no. Mně je to asi jedno, tyhle. Jo, Angry, to je ono. To jsou ty nový attitudes. Ho, ho, ho. A nebo ho, ho. Ho. A nebo... Ty vole, tohle je docela rusák. To víš, ty budeš tohle, kámo. Boha jeho. Ty vole, ale co s hlasem? Tohle je Negan, vole, z Walking Dead. To by možná nebylo špatný. Mike a Ehrmantraut, ty vole, to byl, jo, to byl Mike z Breaking Bad. Jo, Saul Goodman, to je jasný. Yeah, it's good cardio. I'll cut right to the chase. Jo, dáme mu Goodmana. Dáme mu Goodmana. Sancheze máme Williamse. Williamse jsem dal Karlovi, myslím. Počkej. Myslím si, že jo. Potáhl jsem nějaký dobrý voice pack ještě, jo. To je jasný. Jo, tady Sanchez. No tak tím pádem ještě musíme dát, vole, Williamse někomu, není nic tak příště. No, myslím, že Sergej Stokurev je docela solidně nahypovaný. Se pozná, jak je vyrovnaný, co tady ten taoistický randál. Si pičo. No dobrá. Tak ještě zbývá tady ta bábovka. Ty vole, co s ní? Ty vole, ta se bude jmenovat asi Pussy Riot. Co je to Pussy, pane redaktore? To je jasný. Tak. Fuck. No jo, ale do čeho tě navlíknem, ty pako? Jako kuklu asi nechám, že jo? Alright. Myslím si, že to je docela přísná extremistka. OK. Sice jsem nakombil věci asi z pěti různých her dohromady, ale působí to celkem fešně. Ty králo. Tak jo. To mě poser, tak jdem. Ty vole. Pustí. Jdem na zombiky. Ty vole. Tak jo. Tak jdem na zombice. Advent forces are in the process of airlifting a number of supply crates out of this area, and we have an opportunity here to take a few for ourselves. Locate and mark the crates with transponders, and Firebrand will handle the rest. All right. And we're sure of that? Huh?
Cože jsem mu teda zahlas tomu rusákovi? Na to vidíme. Kudy tam? Kudy v nickém? There's only one way to find out. Oh, ježišparia. Regenerování. Mluvící hlasem Cheryl Tantový z Archera, samozřejmě. Karel zprostřena! Oh boy, don't rush it. Dobrý. Já jsem mu nedal ten lepší meč, ty vole. Špada. Must I do everything myself? A tohle je Natasha Romanovová jako hlas. Neboli Black Widow. Z... respektive její verze z Mortal Kombatu. Tyhle, takže jediný bratr je tady za rodinu, reprezentant. To je zombie. I'll cut right to the chase. Right. Wait, what? Perka Pergner, ty vole, to mě posil. Respektive její vole 90-ková verze. Oh great, just a hop, skip and an 800 light year jump. Right. Eric Sanchez. Dobrý, ale voicepacky fungují všechny. Aspoň, že tak. Tak jo, bratře, ty tam vlítneš jak utržený vagon. Ho. Ten teda vlít. A tak měli by to být asi jenom zombíci snad. Oh. Nope. Dva úplně nový animáci. Tak se zase zaschovej. Pane Pinkmane, ty vole. Right. A my jsme ještě neviditelný zatím. No tak... Wait, you think it's safe? Nope. Can't argue with that. Please, I think I'm doing pretty good on my own. Ty vole, takový dva Darth Vaderové, hustý. Ty hlasy jsou prostě boží. Ooh, real scared, real f***ing on alert, high alert over here. Tady mají zrovna plakát Terezy Pergnerový na zdi, jak vidíš. No, vidíš to. Taky furt slavná kouča. Tyhle jedna bedna, tam bude další, tak jo. Zkusíme to tady nějak. Poklídku. Zombálové nás neviděj. You were smart to call me. You can trust me. You know, probably. We're picking up a steady signal from the transponder. Firebrand is en route to make the pickup. Stoku F. Krásná práce. Okay. Lubba lubba dub dub!
SEAL Team Rick turned his unibrow into two brows. It's gonna be a bullet. Like being an outlaw when you have responsibilities. Don't believe it. Consider yourself lucky. Na ní nefunguje Overwatch. Ty králo. At the very least, you will die with honor. Fuck. We just picked up the chosen assassin's energy signature. She's moving on the squad's position, Commander. Advent has already marked a couple of crates for extraction. If we move quickly, we may be able to mark them for ourselves and prevent their airlift. Firebrand is on deck for recovery. Keep marking those crates, Metis 1-5. Alright, takže pusy Riot. Koukni tam. Good enough. Oho. Žádný granáty hlavně, že jo? You mastered espionage, but cannot take a punch. Co ty stokurevníku? Nic? Tyhle to špatenka, ale... A hele! To víš? Skaper? Oh, damn it. They've seen better days. Skutku. Tak ho doraž, dívko. Perhaps you'd like to try a more adept sparring partner. Ty máte v prdeli. Ale chci hodit granát, tak mu hodím granát, naběhnu zombci, bude však. Takže výprc. And we're sure of that? Public defender, thanks for nothing. Jo, to je ten Sol? Jo, vlastně. Advent just airlifted out their first crate. We're gonna have to move fast if we want to get the rest. Já bych potřeba, aby někdo zebral tu bednu. I'm on it. Jenže... For some, the pain would be empowering. Hele, mám jít. Tak ještě jsem tam běžel. Elders propose an exchange. Your lives, your resistance must end. And in return, this world is mine. I will require your return to captivity, Commander. Consider yourself lucky. You won't suffer long while I have. Shut up. We've got the Chosen right where we want them. It's time to strike. Right. A strikeneme jak? No, nejvíc jí ubírají exploze, takže já tam ten granát prostě pošlu zombíci, ne zombíci. So you do have a plan. Počkej, ale ty zombci tady taky jako nejsou úplně dobře. Někdo by je měl pořešit, no. Ale ty zrovna ne asi. Tyhle, to je pruser.
mají se tady sami ti tuhý. Ty krá. Co mám dělat? Počkej, Between the Eyes? Já mám vlastně ten perk, že tyhle, že jsem... jsem dělal hrnou blbost. No dobře, no. No i když. Ty vole. Asi není dobrý nápad chodit blíž, nebudu mluvit, ty vole. Tohle je mrtvej? Aha, tady je mrtvej. Ačkoliv tohle oni možná budou útočit i na něj, tak to jsem asi zaváhal trošku. Ne, je tady ten blbý. Luck had nothing to do with it. I'm great. That's the real reason. Right. Keep these swinging. I'll make this quick. The elders will hear no excuses, accept no failure. Do not disappoint them. A ještě tenhle kripl, tyhle. Ho? Tyhle, někdo by tam pro něj měl asi dojít. Without the introduction of human DNA, these creatures once operating under the guise of thin men, now show their true form. A purely reptilian species. Zatracená hadice, tyhle. The aliens don't need an infiltration unit anymore. The storm is coming! Ty vole, Johnny Man se ufláknu. Oh. Ty vole, já jsem neměl zabíjet ty zombíky, oni by po něm pošli. Po ní, nebo vůbec. Vedle. Vyhroma do hoven. Nevadí, přijdu další zombíci. Readings are all over the place. The lost are almost right on top of you. One of our soldiers is in a daze. We need to snap them out of it. Já. Takže ty si poraď se zombíkama, hraj si tady s nima a my se půjdeme postarat tam o toho pána. Ačkoliv nejdřív. Probert Johnny Mayer, ty vole, fofrem. Ready? Go grab a juice box. Have a nap. Right. Vedle. Což se neočekal. Co tohle? Cleaving? Cleaving nepotřebujeme. Vůbec. Tyhle dívko. Oh my god! That's right. You lack nuance. Ty vole, to seru. Nic, jdem tady za tím idiotem. Right, yeah, okay. No, ty tady asi zůstání. ...30%, ty jo. Zůstaň tady. Ty jo, tak na hovno. One time, you were all chosen by the elders. Honor them!
but not good enough. Pivo. I move with the wind. I wouldn't have thought that an even lesser form of human could possibly exist. What was that? Who? To see you. No, tak si to užijte. Čo, zrháš ty bezomče? Is how you do business? What? Oh yeah. Ow. That was a close one. Sakura. Too much. Are you prepared to face the Elders Chosen? Cože? Tohle might be such against all targets in... Aha. Jdeme na hovno. Jakože, cože? Okay. Či, tak to dá 4,7, obroknou bych dal 4,6, 25%, 25%. A tak dáme slash. A vedle! Unbelievable! Karle, ty vole! Zap to! Sakra, ještě dva životy. Máš to. No, co? Though it pains me to flee from a worthy adversary, the elders will not allow me to die. Shut up, bitch. We will meet again. Excellent work, Commander. We may not have put them down for good, but at the very least, we've held off the Chosen for another day. Pinkman se docela rozjel s tím kulometem. I made you my bitch! I shot someone,
With like a gun? Yep. Damn it. That was an opportunity just now. I need like a gun, right? Jo, počkej, teda jsem zrovna mydlet nemusel, ty vole, s tím asi. Po těch kudy hadice. Uzo. Nice. Hi. How about an IC raid? They're moving as quickly as they can to get those crates. If we want our share, we'll have to move just as fast. Nah. Oh, jeez. Jak se štědl poblíva. To je dobrá mise, takhle mě to baví, jo. Teď se dělou divný věci. A to jsme úplně na začátku, ty krávo. Proč je takový problém to trefit? Dobře, že jsme otrávení s ním. Jsme za 4. Dammit. Alright. Jo, potřebujeme tu hadici zrušit. Dívka. Jebni ho. To work.
bunch of ultimate badasses. A takový super show. All's right with the world. Ne. Vedle, prdě. Jesus! Ought to be right the goddamn liver, Morty! It's the hardest work of liver in the galaxy, it. Morty! Now it has a hole in it! Right, I hope it was worth it! This is terrible! Oh, jeez! Alright. Další výbuch, to je idiot. Congratulations, you've just left your family. A second-hand soup. I love. Spíš se tady zakempěte asi, jo. That's such a poor use of my time, it's beneath me. Tyhle za chvíli tady bude přezombíkováno. Fucking fork. Seemed like a pretty damn good opportunity to me. Nice. Totes, malotes, dog. You got another one in ya? No, no, žádný výbuchy. A ty držu. Klid. Tougher in my report. You! Status confirmed. Mission accomplished. Excellent work. Great job, Commander. We sent the Chosen back to their masters with a few scars to show for their effort. Yep. If they decide to face shut us up! Elders Chosen are incredibly resilient. Despite our victory over them today, we still have much to learn if we wish to destroy them permanently. Usiriot, takže co je z tebe? Specialistka? Ty vole, to jsem zrovna nechtěl, ale no dobře. Stokudes, Long Watch. Blade Master. A Blade Master. Budeme to všechno štípat jak dříví.
Oh yeah. Ty vole, Perinery vás hezká mušila z Pussy Riot. Jo. Perinery vás en Riot. Ty pičo, další zombie mise. Tady už to bude docela tuhý. Ty pičo, tak jo. Takže máme Angelinu, Hazmata, Michelle, Pussy Riot, Johnny Mena, vole, a to musí stačit, no vole. Ty vole, to bude bordel, protože Baruše jela někam na tajnou misi. Tak už tý, tak jo. Čekej. Johnníku. Mám takový pocit. 4, 6 a 1 místnuto. To mi přijde lepší, vole, to, že máš dva reloady zadarmo, kámo. Necháme to takhle. Alright, jsme ready. Čivo. Tak jdem. Resistance expedition is trapped not far from your position, and the VIP is using a remote turret to hold off the lost. We only have one clear access point to the area, so get to the target's location and escort them back to the entry point for extraction. The whole place is overrun with lost. Don't bother trying to outgun them. After you secure the expedition, you'll have to return to our original entry point for extraction. Don't get overrun. Keep the path back to Firebrand clear. Ty král, to bude tu jako pres. Okay. Right now, this is our priority. Yeah, of course. Že musíme tam prostě dojít pod tím bazarem. Already happening! Michelina by to mohla řešit odsud. Tak jo. Michelina zůstane tady hlídat. Oh, thank God. Už to nevidíš? Oxidej. Hlídínek. Tak. All right. I'm done. No? Šelino, ty zůstaň tady. Right. Oh. Babi. Reloading. Easy business. Tak. All right. Johnny Pinkman, vole, zůstaň tady.
time to work. No, já si tady vole. A já tam asi s velkama zkusím nějak doběhnout. To je dívko. Jsem totiž mezi tím vyrobil lepší zbraně, teda že bohužel vypadají furt stejně, ale největší damáž. Čemu si tlemíš furt? To víš, Michelina. Pojď. Ale no tak. Jako chápu, že tam ani nevidíš, jo, ale... Pohodě, nevím se nic, všechno bude dobrý. Já jdu pro toho cápka. VIP is secure, Commander. If we can spare the manpower, we should try to bring the escort in as well. Without the VIP manning the turret controls, there's nothing keeping the Lost from overrunning this area. They're already closing in. Počkej, jak to myslíš, že máme vzít jeho ochranku? Já tu žádnou ochranku nevidím. Cože? Jak to? Ty prostě zdrhej, typku. Ten druhej má být jako kde? Počkej. Počkej. Jakože... Tak on tady s tím něco jako udělal? Nebo to? To asi ne.
tuk-tuk. Tak to nevím, jak to myslel, že máme vzít ještě někoho sebou, já tady nikoho dalšího nevidím. Jo, aha! Tady prostě leží chlápek, už to vidím. You could kill me. I'd already be dead. Firebrand is in position. Get back to the entry point for extraction before you get overrun. We're picking up more heat signatures than the sensors can keep up with. Yeah, a já si beru toho chlápka. Co je jiné? How do we proceed? Tak. Are you serious? I've got your back. That's it. That's all I got. What you get? Co prdele? Kablooey! V příštím kole tě lepé nobytí. Máš drhem, ne asi. Ještě jim tady možná pak na rozloučení nechám nějaký... Ale počkej, Michelina může. Tak. Let's work it. Ready. Přes půl mapy pěkně. I'll keep an eye on things. Ty běž do hajzlu. Firebrand is the VIP safely on board the Sky Ranger. Outlaw when you have responsibilities. No. Ha
Menace 1-5, keep pushing towards the evac point. No matter what you do, you're never gonna make a dent in the Lost. There's just too many coming in. I didn't damage it. We've recovered the VIP's escort. Now we'll get her patched up and ready to redeploy into the field. Signal, run. Tak jim tady ani na rozloučení nenechám žádný granát. Two small panic breaths count. Come on. We made it. Ty jo, to mě mrzí. It's good to be here. Tak to je, to mě sere. Šup, zjistí. All right. A jde, jako to můžeš fláknout. Ještě, proč to tam flákním? Já on to žádný není. Tak jdi domů. Tak pa. Jíp. All XCOM operatives are secure. Firebrand is returning to base. We successfully rescued the expedition, commander. That's right. Tuach, to bude rovnou někam na zeď, vole. Tak něco novýho jsme viděli, jo? Ne, vlastně ne. Tady ne, jo. Squad made it back whole and the aliens paid the price. Great work, Commander. That's right. A tak Usirion by mohla, by nemusela být léčitelka, mohla by vole masakrovat nadál. Musíme. Bude hackerka prostě. Alright. Ty vole, tak konečně vyzkoušíme tadyhle ty dva borce. No, máme alienní kněžku a takovýho napůl predátora, co jsem sám zvědavý, co se bude dít. Proč? No, bude to docela těžký, no, tak snad se z toho neposedí. Ten predátor jak čumí. Jako se chytajím to. No, tak. Menace 1-5, the communications relay is up ahead. Move in and destroy the target. That's right. I know. To měl jsem jít vlastně asi měl černý. Templar warriors, my followers specialize in wielding psionic energy. Mastering the power that belongs to all who are truly of this earth. Through intense focus, we can twist the very fabric of the world around us to suit our needs. Mm-hmm. Move it! Baruše, my s náma. Tak něčemu budem. Let's keep going. Jo, musím mít ty vlasy udělat černý. Bude lepší. Vůbec nevím, proč jsem udělal modrý. Já jsem se nenapadlo. Jsem přišel, že... No...
tu věžičku jako musíme odpálit nebo nemusíme? Asi musíme. Tak se tady všichni nějak poskládejte. Everyone is in danger. Everyone is in danger. Sipíš. Oh, good. Cože? Kdo mluví Patrika? Jo, Ashley Williams. Jasně. Keep moving. Hurry up. Bo jako nemuseli bychom tu věžičku dělat, mohli bychom prostě jenom projít okolo. Nevím, jak moc je to dobrý nápad. Ne, nebudem srabit, že prostě tady rozjedeme bordel, nebo já to zkusím hacknout ještě pro jistotu. Yeah, 100%. No, že ji můžeme i vypnout, aha. Já ji zkusím sebrat. Yes. Dobrý, tak pokračujem. This is an extremely well-equipped mechanized combat unit. We'll need to look for vulnerabilities if we're going to take everything out. Ne, on mě viděl, ten prso zmer. Well, even your temper is short. Mně je dobré, pán doktor. Ještě tenhle humus z Mass Effectu, tyhle. Tak mu zkus dávat chuť. Myšu, jedi na to. Zásah. Ta vědička může mít po něm, tak po něm mydli. Skvělý. Ale jo, dej mu. Weak. The strength of the Templars ebbs and flows with the tide of combat. Jo, ono může vždycky fláknout a pak utíct. Skvělý. Boží. Nešule, ty vole. Nice. Máš za to. Hit it with another one! Guess I got his attention! What? Co se jako děje? Ah, what the? Čo, tak to je osel. Jen si mydlete po svý běžíce, idioti. Jen mi to šmejde.
fish. Alright. Myšle, tyba, ty jsi to schytala dobře, no. Tak doraž toho droida. Yes! Nice. Peď, to je dobrý. Jo, dej mu, asi. On totiž sleze, vole. Patrec, ale. Patrec. My... Kryty. Ale nic málo těchto. Čekaj, ty můžeš ještě jednou, jak to? Okej. Okay. Uh-oh. Tak to jsem neudělal dobře. Ech, zase. A tohle je dobrý. Že příště už se věžička nebude naše, ty vole. Přijmi tu vyžičku, no. Nechcejme ho na nás. No, já jsem se zapomněl schovat, já jsem si překlik. To schovám teď. Ok, doraz věžičku. Ty se mi tohle jeli to. Ale už. Počkej, co tady ta holka, ty vole? To by bylo taky dobrý nějak probrat, ne? Fucking hell. No thermal clips. Jo, je mi to jasný. Here we go. Got it. Já jdu pro tu holku prostě. Jenže já ji prostě nemůžu probrat, protože nemám... Nemám, no. Tak já zkusím hacking ještě. Když už mu to tak šlo, tak co je? 47%. Dobrýho. Easy business. Easy business.
Okay. Lovely. Mm-hmm. Oh yeah, baby. Let's go. Damn it. Ty vole, kam jako zdrhaj, ty vole. I would have done the same. Posraná hadice. Coming. Just ahead. Commander, we have a positive ID on the alien relay. Destruction of the relay. The alien transmission is down. Eliminate any remaining hostiles and move to evac. Jo, ty asi zdrhej radši, dívko. Teď fakt nejseš dobře. No kam s tebou jít, třeba? No. Regenerační degenera. Vedle prdě. Ježiši. Really? Aha. Typical match. Neat. Počkej, počkej, počkej. Nemáte nikdo granát? Batman.
Ale, teď to šlo. Bodevach, aspoň sundej prostě. Ten bordel, za kterým se schoval. Co ty smrde tam? Vedle ho ne. What the? Čup. Right now, this is our priority. Osmnáct procent, to je krásný. Král. Dobře jsme tady dostali, jo. Jsem zvědavý, kdo půjde na další misi, když tady budou ve špitále 14 dní. Ty vole, neumírej mi tu. Dobrej, dobrej. Není na to čekat. Ještě ho to zabí. Víc to zabí. Status confirmed. All hostiles are down and the area is secure. Oh, to vypadá jako, že ta bábovka Alien je uražená a nechce se bavit s tím predátorem. Takže nope, nebudu si to povídat. If it improves morale, awesome. Then I suppose there is no harm in it. Ode to líšo, ty vole. No tak to potěš. Budeme mít sebou šílenou replayovou. Ale jo. Menace 1-5, hostile forces are attacking the outpost. Eliminate all enemy units and protect those civilians. Uh-huh. Advent came in hot and so did we. You won't have a concealed position for deployment on this one. Uh-huh, uh-huh. Now.
tomu říkáte černý vlasy, jo? Tipe, čau. Sorry, já už mám hlad. Sedím u toho už 5 hodin. Ono to z toho záznamu asi není poznat, protože to nenahrávám všechno. Co má děláš? Co je, vole? Nic, vole. Když se na to podívám. Good enough. Tady je taky konec mapy. Tady taky. Tak asi jsem dal. Už je tady prasopes. Sypeš. Tak. Já to dívko. Co jsi stalo? Ona už zase odpadla. Ty vole, děvče, ty seš úplně hovno. Unbelievable. On jí to prostě vrátil. Ona si prostě nechá dát tečku, ty vole. To jsem neviděl. Že bratr to tam sype, kdy mi nebylo žádný zítra, vole. Šikovný. Ne. Lidi seru, ty vole. Hlavně bychom přežili my vůbec. To je hlý, takže mu to není nablízko nebo. Prosím tě, bráš. Aha. Tak ot. Tak, lehni. I shot someone. But like a gun? That's right. Not a bad kill. A je to vole. Čímní tady. Nic. A běžu. How many times did I tell to upgrade his security? Kdyby pušili jat asi na nějaká. Aha, ok. Myslím, že půjdem tudy. Alright.
jaký to vose. Všechno je hoří, ty alright. Jesus. Lehni už. No. Ty co tam s těma obuškama? Smoke, right? Most likely, flower called Lily of the Valley. This is the bar where I'm supposed to beg you not to do it. Berto, bratře. Pig lips and assholes. I won't let you down with this. Gotcha. Run. What? Pardon. S čím se nedal nic dělat. Ty vole, kde jsou ty kreténi? Mě to nebaví tady hledat takové. Bez tak, poslední animák je tady ten civil. Ale musí se změnit. Ale uvidíš. A naběhnu a uvidíš. To je jasný. Ani hovno. Wow. Incendiary!
Darth Vader. What the hell was that? Nevidíme nikdo. Počkej, počkej. So you do have a plan. Bude podívej. Ten prasok si. Fucking unbelievable. Every life comes with a death sentence. That's right. Do it. Jo. Lidi si masakrují jaký ti libo. We're losing civilians left and right. No, to nevadí. We need to get these people out of here. Já si teď tady pro toho pána dojdu a můžeme jít domů. No. Menace 1-5, status confirmed. A ty vole vose, vymysleli jsme nový brnění. Což znamená, že když ho teďka všem rozdám, tak jim budu muset úplně kompletně předělat vzhled zase. Ty kro, to se posedu. Ty vole, to bude oser, to bude oser. I will send word as soon as we have something of note. What can I do for you, Commander? Potřebujeme armorec. Minimálně 20. Tak vole, už jsem je sehnal. Respektive jsem je koupil na černém trhu, takže. Hey Commander. Čus. Predator armor, ty vole. The aptly named Predator armor should give our soldiers increased longevity in the field. Ty pičo, a jde se předělávat. No je dobrý, vypadá... Nevypadá furt stejně, ale skoro. Ne, nevypadá. A dammit. Shit, poslal jsem Baruši a Sergeje Stokureva ty vole na akci. A oni je tam chytli. You've got no time to waste. Break cover and move to the extraction point on the double. Okay. Can you use your bat? Dobře, dobře. Heads up, we got more incoming. Wraith 1, your team is compromised. We're picking up Advent response forces inbound on your position. Ty pičo. To je oser, no. Jak je to daleko? Tyhle, kde to až je? Prostě není, jakože, jo, tam máš. No to jste se posrali, ne? Přece před nima nemůžeme... To přece neutečeme, ne?
Oni přistanou hned tady a vždycky budou tady zombci, takže asi bychom je měli podělat. Ty pič. To nedopadne dobře. Myslím, že to oba zahyně. A třeba přivezou nějaký milý koutky. Ne. Obyčejný pas vrátí. What level of genetic modification are we talking about? Yes. To vypadají hrozně ty plechový armory. No jo no. Můžeme se překopat. Jak si nevšimli toho typka? Tyhle, tahle mi se bude vlastně tam nahrávat nebudu. No i když, aspoň zjistíme, jestli půjdou po něm nebo po mně. A jedou po mně, tyhle. To je ubohý, tady přímo stojí týpek, ale prostě není aktivovaný, protože jsem ho ještě neviděl. To je pěkný vlastně. To stejně teda docela zklamalo. Třeba my jsme to mimo dali. Neskutečný. Protože jelikož jsem si vzal tu divokou kartu, že jakýkoliv zásah do zombíka je smrtelný, i když by ho to nezabilo, tak spolu s tím headshotováním prostě tady ten týpek tu prostě 100 kudech tou pistolí postřelil asi 40 zombíků. Úplně easy. Easy business, ty vole, hustě mi. Dobře no. Ale fakt to trvalo hrozně dlouho, takže... Boser, ty vole! Marinácký armory už nefungujou, když máš tady tohleto. Fuck. Tak to je pěkně na hovno. Vlastně. Čo pič. Co s tím? No počkej, odemkli jsme nějaký nový... Tohle by mělo být, jakoby... Cože? To králo. Ale no, tak jako... Jako zase, jestli to jinak nejde, tohle mi nepřijde ještě hrozný. Health 4 to dává. Co?
To dává kolik? Taky 4, ne? A 18? Ne. Ne, tak tohle dělá hovno, tak to nechápu, čím máte dobrý. OK. No to je jedno, prostě každopádně můžeme nasadit tady tohle. Tak jo. No jo, no, tak to, tak se nám to mariňácký vole Aliens team trošku vytrácí. Škoda. Nebo možná ještě něco potáhnu, aby jsme měli co dát chlapcům. To přemýšlím. No tak hurá. Menace 1-5, this is Avenger. The access point we're after is just ahead. Move to secure the area. Expect hostile resistance. The squad is in position and concealed. With the environmental conditions down there, they should be able to stay hidden without revealing each other if they're sighted. Huh? Discussing my client, anything you care to share with me? Už jsem koupil nový zbraň, no vidíš. Ne! Assassin is moving near your position. Stay on guard, people. Then should we be wearing masks? I will give you a clean death. Dialogue. Ježíš, taká šup. Oh, tak jak? Time to work. No tak. Cože? Undoing Templar. To je úplně v prdeli. That'll work. Hmm, 44% vůbec. Rest in peace. Pár do pičí, ty vole. They fall just as they serve, without question or regret. Jak myslíš?
Ha! なんだ？No nic, teď si tu všichni schováme, než přestaneme být takhle nemocný, no. Jdem do karantény, ty vole. Piči. I will end this quickly. Tak, jsme zdraví. Alright. Kde to je? Tam, tady. So, you've taken one back. Somehow I doubt it will be the last of your soldiers that I take captive. We've got the Chosen in our sights. It's time to take them out. Alright. Let's see. Nice. Yeah. You have to do better than that. Yeah, I drž, vydrž. Já tam nejdu, proč jsem... Tyhle, to byl slušný zásah. Čekej. Musím zariskovat. Chtěl jsem mohl použít tohle. Já vám to nic moc nedělám. Ty vole, nic prostě. No tak mu dej aspoň trošku, no. Ty na mě jako vidíš, jo? Na tom je pasé. Nice. Čekaj, a ty když nejde postojíš? Jo. Duh. Tak zkus to, no. Nice. The elders empower me to fight on. I'd say we owe our people a break after taking down that Chosen, Commander. I doubt it'll be long before we see that thing again, though.
Ora. Tak. That'll work. Bring it on. Oh ne. Bag of money down by the railroad track. Love to take credit for the fun ones. But now I'm starting to get out of my mind to shoot. Okay. Damn. What? I can smoke, right? Ty vole, jenže oni flákne zpátky zase, že jo? Že jo? Čůra, tak počkej. Tak mu to nejdřív dej ty. No počkej. Skovej se za něco, ty jo, nemáš za co? Jaký to výprst, tak počkej ještě. Je každopádně... Skupni tady toho pána. Ne, ne, ty vole, dali ťavku. Ty sráč. Ty chcáč. Sráč, chcáč a mrtkáč. Uhni vole, odsud no, jsi tady platný. No nic, to musíš zvládnout, kámo. Pust je. On má obrváč, ten píčus. Počkej, počkej, počkej. Positive confirmation. Area secured. Yo! God, you are Gary, bitch!
Takže easy, teď by to jenom chtělo sebrat tady ty všechny věcičky. Krásný. No pohoda, ale... Jo, tam někdo doběhne. Commander, we have confirmation of the exposed access point. Jesus. Tak vole. Pusy riad. Easy business. For one little spy. Oni velká polka. Status confirmed. All hostiles are down and the area is secure. At least we know these chosen can be killed. Well, temporarily. Skinny. No to vyřeším potom. Takže. Tady to je jednodušší. Víc granátů, rozhodně víc granátů. Co ty chudinko? Jo, ty to máš taky takhle. No nic. Wow. Cool.